se podívá člověk na hlasování pana Canova, tak pro mě to určitě není dneska obhájce kroku vlády. Dobře, pojďme dál. Vy jste všichni nespokojeni se současnou politikou Fialovy vlády, zejména v oblasti energetiky, a voláte po snížení cen energií. Ovšem, cesty, jak tomu dosáhnout, ty jsou různé. Jiné recepty bude mít KSČM, jiné recepty budou mít Svobodní. Takže začneme teď u pana Reichla. Jak by snížila ceny energií politická strana pro pane Reichla? Tak my samozřejmě ten program máme postavený na té energetické skupině Energie není luxusní zboží, tedy Ivan Noveský, Vladimír Štěpán a Pavel Janeček a další. To jsou lidé, kteří dělají energie 40 let a moc dobře vědí, co tam funguje a co tam nefunguje. Na prvním místě, co se týče elektřiny, je potřeba říct, že my jsme v současné době největším exportérem elektřiny v Evropské unii. Dokonce už jsme před Francií, protože Francouzům odešli z technických důvodů jaderné bloky. A přesto máme nejdražší elektřinu na světě při přepočtu na paritu kupní síly. To je absurdní situace, kterou prostě není možné vysvětlit. Jinými slovy, my máme dostatek elektrické energie k tomu, abychom pokryli kompletně celou spotřebu České republiky, jak našich občanů, tak i podnikatelského sektoru. Tudíž my musíme stáhnout tu domácí spotřebu z cenové hladiny určované Lipskou burzou a začít prodávat tu elektřinu dle zákona o cenách, to znamená výrobní náklady plus přiměřená marže. Musíme odstoupit od systému emisních povolenek, protože to je naprosto zdegenerovaný systém, který nemá s ekologií absolutně nic společného a není jediný důvod, abychom v něm byť na vteřinu pokračovali. Co se týče plynu, je nezbytné uzavřít dlouhodobou fixní smlouvu, která nám zajistí dodávky plynu a nespoléhat na to, že nám ho seženou v zimě němečtí obchodníci. Situace je taková, že pokud někdo tvrdí, že nákupem ruského plynu financujeme válku na Ukrajině, tak je to naprostá lež, je to propaganda, protože do současné doby proudí ruský plyn na základě přímých kontraktů do Itálie, do Rakouska, do Maďarska, na Slovensko a dokonce do samotné Ukrajiny. To znamená, absurdně by to bylo tak, že Ukrajina si financuje válku sama proti sobě. Skutečnost je taková, že i nadále kupujeme ruský plyn a v současné době třeba absurdně kupujeme plyn z Číny, kdy Čína pouze nakupuje ruský plyn a přeprodává nám ho třikrát dráž. A já prostě odmítám platit čínským překupníkům trojnásobek ceny za ideologické očištění plynu. Paní Konečná, jak by KSČM řešila vysoké ceny energií? Ty řešení jsou velmi podobná, ale já bych chtěla říct, že tady došlo k tomu, že posledních 20 let se tady úplně kašlalo na to, jak máme řešenou infrastrukturu, komu patří zásobníky. A vůbec se neřešil vlastně poměr akcionářů v ČEZu. A to jsou všechno věci, na které my jsme dlouhodobě upozorňovali. My jsme jediná politická strana, která tady 30 let říká, že strategické zdroje a strategické suroviny, včetně uhlí například, mají patřit do rukou státu. Distribuce má patřit do rukou státu, ČEZ má patřit do rukou státu. Protože poté by všechny ty kroky, o kterých tady teď mluvil pan Reichl, byly daleko jednodušší, protože by stát samozřejmě daleko jednodušeji mohl zasáhnout. Já si sice myslím, že se pan premiér Fiala vymlouvá na 30% minoritních akcionářů ČEZu, protože stát tam má 70%. A je to pouze o politické odvaze, o tom, že prostě křápne do stolu a v nějakou chvíli řekne a dost. Protože takto se to stalo například i ve Francii nebo na Slovensku, kde je ten poměr akcionářů ještě daleko větší těch minoritních. A přesto to ti Slováci dokázali. Takže to je jenom o zbabělosti této vlády. Z druhé strany, ale daleko jednodušší by to bylo, kdyby nám to patřilo. To znamená, ano, my stejně jako řada dalších dneska, protože spolupracujeme se stejnými odborníky, se stejnými lidmi, říkáme, že musíme odejít z Lipské burzy a musíme tu cenu zastropovat ve výrobě. To je totiž o tom, aby potom jsme to vlastně nezaplatili dvakrát, protože ona je to vlastně lež, co nám řekl pan premiér. On řekl, my vám zastropujeme ceny a vy budete v pohodě. Ale ti občané to stejně tak zaplatí ze státního rozpočtu po druhé právě tou kompenzací. To, co je druhá věc, která se musí stát a musí se stát téměř okamžitě, je ta windfall tax. Tady chápu, že pánové se mnou nebudou možná souhlasit, ale zisky energetických společností v Evropské unii za posledních 8 měsíců jsou 200 miliard eur. 200 miliard eur. A kdo to platí? Platí to občané Evropské unie, občané České republiky. Je to nehoráznost. A tak, jak jsme za covidu říkali, že je třeba se podívat na zisky farmaceutických firem,
V tuto chvíli je zcela vážně třeba se podívat na zisky energetických společností, těžařských společností a také bank, protože tam je to úplně to samé. A třetí věc, kterou si neodpustím. Ve chvíli, kdy mi tady někdo mluví o tom, že se musíme začít připravovat na úplně jiné podmínky v energetice, pro mě absolutně nepochopitelné, že se začínají zasypávat doly v Ostravsko-Karvinské pánvi, protože to tato vláda prostě schválila. My tam v podstatě dneska likvidujeme bohatství téhle republiky, ke kterému se z největší pravděpodobností už nikdo nedostane. V absolutní tichosti, pod dozorem vlády, ministra financí Stanjury a pana premiéra. To znamená ty miliardové zásoby, které tam dneska máme a které by mohly být využity například pro překlenutí jakékoliv jiné krize, nebo i té současné. Tak tato vláda je v podstatě zasypává a tváří se, že už nikdy nebude potřebovat. Já to považuji za neskutečnou vlastizradu na občanech téhle země, protože prostě mě to hlava nebere, že vůbec tohle někdo může dovolit, že i to bohatství, které máme u nás v Čechách, tak jsme schopni si zlikvidovat jenom pro ego nebo možná z nějakých dalších důvodů, které pánové ve vládě tuhle chvíli mají. To jsou ty notičky z Evropské unie. Takhle to je samozřejmě. Ale ne, Evropská unie nás nenutí zasypávat uhlí. To je rozhodnutí české vlády. Já neříkám, že nás nutí, ale oni nás jenom k tomu tak jako dobře vedou. Jo. Já ji nechci obhajovat, ale v tomhle je to opravdu o odvaze české vlády, českého premiéra, že řekne ne. Prostě to, co se tam dneska děje v té frančiskácké pánvi, se dít nebude a necháme si to třeba jako nutnou strategickou zásobu. Dáme teď slovo také předsedovi Svobodných panu Vondráčkovi. Vy píšete, že zastropování je krátkodobá záplata, systémově problém ceny energií neřeší. Takže jak vypadá systémové řešení cen energií podle Svobodných? My jsme dlouhodobě mluvili o tom, že by bylo daleko lepší cestou polskou než maďarskou, pokud se podíváme na tu záležitost očima vlastně těch postupů jednotlivých vlád, kdy Poláci snižovali daně, ať už spotřební daň z benzínu, z elektřiny, z dalších komodit zásadních, tak i vlastně v tomto směru snížili už v počátku té nabíhající inflace i DPH, třeba dokonce na ty nejnutnější potraviny, protože nakonec ta cena energií se promítá i právě v růstu cen potravin. Takže tohle to vnímáme obecně jako cestu rychlého řešení, které je možné a dlouhodobě je rozhodně potřeba odmítnout tu zdegenerovanou pokryteckou politiku Green Dealu, která, jak už říkal Jindřich, v době, kdy tady máme emisní povolenky, jako cenný papír, který absolutně nijak přírodě nepomáhá, ty emisní povolenky dneska mají hodnotu takovou, jakou měla samotná vykupovaná elektřina před 5 lety. To znamená, úplně zbytečně navyšují tu cenu té energie. No tak v tu chvíli se nemůžeme divit, že ta energie stále bude dražší. Ve chvíli, kdy se bude zmenšovat oběh nebo množství emisních povolenek v oběhu, no tak logicky ten cenný papír bude čím dál tím dražší a pro spekulanty, pro investory. Je to prostě logická věc, že budou chtít skupovat ty emisní povolenky a že budou chtít draze a co nejdráž prodávat ty emisní povolenky těm, kteří chtějí skutečně tu energii vyrábět. A já, když jsem tady slyšel číslo 200 miliard eur, my kdybychom dneska odmítli politiku Green Dealu a řekli jsme těm firmám, dělejte si elektrárny, jaké jsou efektivní. Za 200 miliard eur by tady mohlo vyrůst spoustu jakýchkoliv elektráren, uhelných, jaderných, prostě ty zdroje, ty suroviny tady jsou. Přesně jak říkáte, my je dobrovolně zasypáváme. Já jsem si nedovedl v únoru představit, že my bychom na to nereagovali tím, že nezačneme znovu těžit uhlí. Když jsem dostal dotaz asi týden poté, co začala válka na Ukrajině, tak jsem říkal, no tak to je jasné, teď musíme přehodnotit Green Dealovou politiku a už i ti největší snílci, kteří chtěli odstoupit od těžby uhlí, od výroby energie z uhlí, no tak teď snad dostanou rozum. A my v tom dál pokračujeme. Takže bohužel potom těch 200 miliard euro nemůže být investována do ničeho, protože ani vlastně ty energetické firmy v tuhle tu chvíli neví, jakou cestou se mají vydat, protože najednou někdo jako chce je opět řídit. Z toho to smíte vyrábět, z toho to nesmíte, dáme vám nějakou daň, nedáme vám daň. Prostě tady bych chtělo, aby se ten trh skutečně stal trhem a ne, aby se pan Fiala jako vymlouval, že trh selhal, protože to, co tady dneska je, tak rozhodně není situace, kterou by vyvolal trh sám o sobě. Já když hodím mobilem o zem, tak to nevyvolala gravitace, ale to, že jsem hodil mobilem o zem. Pan Reichl, potom paní Konečná. Já jenom jednu krátkou poznámku, jak tady zmiňovala paní Konečná ohledně těch minoritních akcionářů. To je prostá, jasná výmluva současné vlády. Ve Francii
má francouzský stát v EDF 84% a vlastně používá to řešení, které my navrhujeme. Na Slovensku dokonce má stát minoritu, pouze 30%. Přesto dokázali to řešení nalézt. Já vám řeknu upřímně, já jsem právník, zastupoval jsem akcionáře na mnoha valných hromadách a pokud mám 70% akcí ve svých rukou, tak mě tam ten 30% akcionář vůbec nezajímá. Realita je taková, že tu pravdu nám řekl poslanec ODS Skopeček, když se ho ptali na to, proč zůstáváme na lipské burze, proč z ní nemůžeme odejít, a on na to odpověděl, protože bychom tím poškodili Německo. A to je přesně ten důvod. Paní Konečná, vy jste také chtěla reagovat? Je to přesně tak, protože když tady mluvíme o tom, že máme nejvyšší ceny energii, ale nejlevnější výrobu, tak jak je možné, že ti Němci to tedy nakupují daleko levněji než naši vlastní lidé, tu naši energii. Ale já jsem chtěla reagovat na tu Evropskou unii, protože mě až děsí. My jsme minulý týden měli plenární zasedání a pánové, musím vás dostat do reality toho, kde se teď Evropská unie, Evropský parlament nachází. Protože to, co jsme tam znovu odhlasovali, je to, že budeme dál pokračovat v politice Green Dealu. My jsme odhlasovali dvě směrnice o energetické účinnosti a obnovitelných zdrojích, které dokonce chtějí zakázat teplárnám spalovat i štěpku a podobné věci, i českým teplárnám. To znamená, my dneska místo toho, aby se ta Evropská unie jako zastavila a řekla si, hele, úplně to nefunguje, nepovedlo se to a ještě máme čas stoupnout na tu brzdu a zabrzdit, tak ten samý moment my přicházíme s dalšími nařízeními a směrnicemi, které ještě zhorší tu situaci třeba pro české teplárenství. Čeští europoslanci na to byli upozorňováni z Českého teplárenského sdružení. Přiznám se, že tady teď nemám to hlasování. Ale to, co je podle mě velmi důležité a podstatné je, že pan ministr průmyslu a obchodu Síkela se nám v ten samý čas vrátí z Evropské rady, hraje si na hrdinu, ale závěry Evropské rady říkají, že v Green Dealu se musí pokračovat a ideálně ještě v rychlejším tempu. To je to, co říkám, že prostě tahle vláda vůbec nepracuje pro občany téhle země. Oni prostě možná občas PR-ově se snaží některé věci prodat nějak, ale ta realita toho, co jsou schopni v Bruselu podepsat, je úplně někde jinde a já souhlasím s tím, že bychom se vážně měli zamyslet nad tím, jak to jakoby nejenom zastavit, ale i přepracovat. Ale říkám vám na rovinu, že v tomhle hledat v třeba Evropském parlamentu jakoukoliv racionální podporu je neskutečně složité. Já mám svědomí čisté, já jsem pro Green Deal nehlasovala, na rozdíl od pana premiéra Babiše, který ho připodepsal, na rozdíl od pana Petra Fialy, od Síkely, od všech, kteří tam posledních 5 let jezdili a v podstatě tiše mlčeli, když se vyjednával a věděli, že to zlikviduje české teplárenství, že to zlikviduje možná české jaderky, že nepostavíme další energetické zdroje. Vůbec se nebavím o uhlí, které prostě teď v této chvíli by bylo to možná nejlepší přechodové řešení. Všichni se spoléhali na plyn, který se tam horko těžko vyjednal, ten nám dneska spadl a teď tam sice sedí se založenýma rukama, ale hlasují o prostě dalších a dalších věcech, které tu situaci zhorší. Protože před volbami, a bylo to asi 3 dny před volbami, premiér Fiala sliboval na svém Twitteru, že emisní povolenky budou přehodnoceny a že na to bude tlačit. A dneska ministrině KDU-ČSL za životní prostředí odhlasovala dokonce zavedení emisních povolenek do stavebnictví. Takže my v tuhle tu chvíli budeme platit emisní povolenky v případě, že budeme chtít tady řešit bytovou krizi. Já jsem proto nehlasoval. Já jenom jednou větu. Příčinou současné energetické krize není válka na Ukrajině. Tou hlavní příčinou je Green Deal. Naprosto nesmyslná sebevražedná politika Evropské unie. Já bych jenom dodala, že to není jenom Green Deal. Ta dekarbonizace probíhá už posledních 12 let. To Green Deal už je jenom třešnička na dortu. Celá dekarbonizace a v podstatě to šílenství, které se na nás žene z Evropské unie, už je posledních 12 let a ty ceny se zvyšují. Já když dovolíte, tak tomu jenom přičiním poznámku, že Česká republika v tuto chvíli Evropské unii předsedá, neboli ačkoliv její moc není příliš velká, má přece jenom šanci ta jednání nějakým způsobem moderovat. A to, jak je moderuje, tak to jsme právě slyšeli od paní europoslankyně Konečné.